zlobivej pes. Zdravím vás, dámy a pánové, u tohoto velice, ale opravdu velice očekávaného videa. Já půjdu opět na své oblíbené stanoviště, zde, kde je krásné světlo. Tak, a dneska si budeme povídat, jak už můžete vidět zde, v dole názvu, o tom, co mě mnoho z vás stále píše, když už to konečně natočím a nenatočím. Takže to zde máte. Na počátku, hned na začátek vás upozorním, že tohle video bude rozdělené na dvě části. A to je asi to hlavní, ale zkrátka úplně všechno, co jsem řekl a co jsem slíbil, tak samozřejmě dodržím. Ale nejdříve vám řeknu jednu, si troufnu říct opravdu velice důležitou a o mnoho důležitější věc, než to, na co vy sami čekáte. A mám to snad tak nějak v hlavě už nějak dobře rozpoloženo, troufnu si říct, že tady tohle bude dobrý povídání, takže se v chvílečku usaďte, otevřete si, vole, dietní proteinový popcorn a poslouchejte tedy. Sport. Sport jako takové je prakticky to nejkrásnější, co lidstvo mohlo vymyslet a sport je tady už tisíce a tisíce let. Prakticky od počátku civilizace zde prakticky byl sport. Samozřejmě, že v počátcích to někdy byl sport trošku brutální, protože za sport se například bylo považováno třeba i jako gladiátoři, že jo, zabíjení lidí, prostě jedna v jedna, jo, rozumíte? A dříve to byli gladiátoři, ano, prostě zabíjení lidí a tak dále. Na druhou stranu i v dnešní době se bohužel ve sportu zabíjí, když to absolutně neuznává, to je samozřejmě lov, kdy se loví jeleni a takové věci, což je pro mě absolutně nechutné. Samozřejmě střelba z pistola podobně OK, ale prostě zabíjení takhle zvířat. Ale to jsem trošku odbočil. Sport tedy jako takový je tady s náma zkrátka už od pradávna a jak již jsem říkal, je to opravdu to nejkrásnější, co lidé mohli vymyslet. Samozřejmě matka sportu, olympiáda a všechny tam ty disciplíny, velice překrásná, přenádherná věc. A tak, jak tady tohle začalo být čím dál více populárnější a populárnější, tak samozřejmě nejenom sportovci samotní, ale i diváci chtěli vidět lepší a lepší výkony. A tohle patří úplně ke každému sportu. Každý sportovec, ať už je ten sport, který dělá kolektivní, nebo kde se jedná o samotné jedince, zkrátka všude ti sportovci chtějí být nejlepší, nebo se stále zlepšovat a překonávat rekordy. Být zkrátka nejlepší všech dob. Tohle je logické a každý sportovec tohle alespoň v hloubi duše chce. Když tedy pomineme, a nebudu vám tady vykládat prostě historii, jak už jsem tady začal, já ani nevím, proč jsem vlastně začal, že od pradávna prostě a byla to nejdřív olympiáda, a pak začaly být kolektivní sporty, že ano, fotbal, basketbal, hokej, baseball, americký fotbal, blablabla, tak zkrátka tohle vše je obrovsky, obrovsky populární a zaslouženě obrovsky populární a zde prakticky ve všech sportech se právě ty rekordy a ty výjimečné okamžiky a ty výjimečné věci začaly zapisovat. A jak jsem říkal, ta touha každého sportovce být nejlepší šla, nebo už tak nějak byla, ruku v ruce v tom, že byli schopni pro to udělat úplně vše. Tak a když přeskočíme obrovskou časovou linii a dostaneme se do roku, dejme tomu nějak 1960 plus minus, kdy to opravdu začalo, tak v té době začaly býti zakázané látky. A bohužel sport, ve kterým to platí nejvíce, je samozřejmě kulturistika a fitness. Ovšem, já budu zkrátka od začátku už teďka mluvit úplně a absolutně na rovinu, OK? A věřte mi, že tady v tomhle odvětví, nejenom jako kulturista a fitnessák, ale celkově v odvětví sportu, se opravdu hodně vyznám, to jistě, pokud nejste blbečci, hejtři, tak jako mi věříte. A to, co nyní budu říkat, tak opravdu mě poslouchejte velice dobře. A hlavně vy mladí, nebo vy, co opravdu tak nějak netušíte, nebo nevíte, věřte, že to, co teď říkám, je opravdu pravda a snad vám konečně otevřu oči. Nebo mysl. Doping a hlavně samozřejmě z dopingu anabolické steroidy patří prakticky úplně ke každému vrcholovému sportu.
Každý, velice důležité slovo, vrcholový sport má zkrátka doping. Téměř každý. I dokonce i fotbal prostě má doping. Představte si, že i e-sporty, ať už je to pro vás sport nebo ne, tak i v nich je doping. Kdo neví, e-sporty, to jsou počítačové hry, kde borci hrajou Dotu nebo CS-ko nebo já nevím co. A i tam dokonce se dělají dopingové kontroly, protože bylo zjištěno, že jeden borec prostě bral nějaké léky, které prostě zlepšují soustředění, zlepšují reflexy a tady tyhle věci. A představte si, že i ve sportu, jako jsou hraní počítačových her, je doping. Doping zkrátka patří ke každému vrcholovému sportu. Nejvíc profláklá je ta kulturistika, OK. Pak je strašně profláklá cyklistika, OK. Americký fotbal, hokej, jasný, tam to prostě patří. To, ono, tohle, tady tyhle sporty, co jsem vyjmenoval, jsou asi takové nejvíc profláknuté, pak asi ještě bojové sporty, OK. Ale věřte mi, že tohle patří opravdu prakticky úplně ke každému sportu. A v těchto sportech, když nepočítám kulturistiku, tak ne všetci, ale opravdu obrovské procento těch sportovců berou nějaké zakázané látky. I když to třeba nejsou už teďka přímo, nebo nejsou to přímo anabolické steroidy, tak jsou to nějaké jiné zakázané látky, které jim zkrátka pomohou. Které jim pomohou překonat své vlastní hranice, pomohou jim se posunout dále a být lepšími. To, jestli to je nebo není etické, tady tohle nebudeme dneska v tomhle videu absolutně rozebírat. Ale fakt je takový, co vám nyní říkám. Takže, dostaneme se tedy teďka nyní k samotné kulturistice. Jak již jsem říkal, jak již jsem zmiňoval, v každém sportu tohle prostě je. Úplně v každém. Jakože úplně v každém. Tak, a kulturistika je to hlavní, kde tady tohle samozřejmě je, kde se anabolické steroidy točí v té největší míře. Tak a nyní mě poslouchejte velice dobře, vy co v tom nemáte jasno a co opravdu nevíte. Každej, poslouchejte dobře, kurva, to zněl, jak bych si prdnul. Každej vrcholovej kulturista, úplně každej, bere anabolické steroidy. Úplně každej. Nepište mi teďka i ten, i tamten, i tenhle, hele, ale ten určitě ne. Každej, úplně každej. Vrcholový kulturista, jakýkoliv na světě, co si vzpomenete, tak bral, pokud je aktivní, tak stále bere anabolické steroidy. Úplně každý. Pokud to nejsou vrcholoví kulturisti, jsou to kulturisti na způsob tak jako já, že občas jdou někam na soutěž, snaží se ale něčeho dosáhnout, tak věřte, že i tam 8 z 10 bere anabolické steroidy. Já bych si možná troufl říct, že i 10 z 10 v téhle kategorii stejně berou anabolické steroidy. Ale nebudu zde tak nějak nikoho jmenovat. U některých je to fakt trošičku, jestli je tak dobrý lhář, nějaký dotyčný jedinec, nebo opravdu nic nebere. Já vám něco vysvětlím, ale tohle hlavně uslyšíte ve druhém videu. Člověk, který cvičí a dá do toho úplně všechno, jedinec, který tím žije, tou kulturistikou, má 100% jídelníček, 100% trénink a 100% věci kolem toho, jakožto regenerace a všechny tyhle věci, tak se stejně dříve nebo později dostane do svého, tak říkajíc, nebo asi bych to nazval, naturálního maxima, kde už poté se prakticky nemůže nikam dále pohnout. Když už se dostane na tu svou hranici, jakožto naturál, tak poté se někam posunout dále je tak extrémně těžký a tak extrémně náročný a ten výsledek je tak malinký, že někdo to je schopen akceptovat a respektovat, ale většina z nich ne. A ti, co ne a jsou stále naturálové, ti bohužel nikdy ničeho tak nějak nedosáhnou. Ovšem, nebo ne ovšem, ale uvědomte si, proč vlastně byla, teď už prakticky téměř není, ale stále pár soutěží je, naturální kulturistika. Proč je naturální kulturistika? Proč jsou naturální soutěže? Tam jsou borci, kteří tedy zřejmě anabolické steroidy neberou. Proto je to naturální kulturistika. Tady tohle absolutně nikoho nezajímá. Ty soutěže, věřím, že většina z vás teďka to slyší poprvé, že vůbec nic takového existuje. Já to vím, protože můj kamarád Honza Páleníček vyhrál, myslím, že jednou nebo dvakrát dokonce, mistrovství světa v naturální kulturistice. A stejně i v té době, když to vyhrál, tak jste se o něm prakticky nedočetli a nic kolem.
nebudu jmenovat, ale jeden borec, velice známý kulturista a trenér v Česku, mi řekl, naturální kulturistika je pro borce i pro ty borce, kteří sypou a jenom to neumí. Nebo zkrátka nemají z hůry dáno. Velice zajímavý poznatek, jestli to je nebo není pravda, netroufnu si říct. Ale pokud jsou opravdu, tedy zřejmě alespoň 50% kulturistů, co soutěží, tak to jsou zřejmě kulturisti v naturální kulturistice. A když se podíváte, jak vypadají borci v naturální kulturistice, no tak je to jako dobrý, ale rozumíte mi. Rozumíte, kam teďka směřuju. Čili papričky. Všetci kulturisti, co opravdu vypadají zkrátka dobře, když to řeknu blbě, tak sypou. Úplně každý. A uvědomte si to. Tak, a teďka poslouchejte také dobře, protože tohle je velice důležitá věc, co vám nyní řeknu. Vrcholoví kulturisté, jakožto například Milan Šádek nebo Vojta Korytenský, schválně jsem řekl tyhle dva, protože pro mě to jsou asi největší osobnosti zde v Česku, oni o tom, že berou anabolické steroidy, samozřejmě nemůžou mluvit. Poslouchejte proč. Jsou různé federace, pod kterou nyní tihle dva jsou, a tam je přísně zakázáno o tom promluvit. Tam je přísně zakázáno o tom cokoliv něco říci. Jakmile oni by přiznali a řekli, ano, beru steráče, tak by je mohli vyhodit. A samozřejmě ty dva to prakticky, nebo ne prakticky, ale ty dva to živí. No a to by byl samozřejmě pruser. Teďka ta důležitá věc, proč o tom mluví Filip Grznár? Proč veřejně absolutně všude hlásá, že bere steráče? No protože ho právě z jedné federace kvůli tomu vyhodili. A proto je teďka nyní, nebo byl, teďka, že ho dělá MMA, teďka je z něho fighter, šel do jiné federace, samozřejmě to na lidi zahrál, takže tam ta federace byla na hovno, sice ta federace, prostě já to nebudu jmenovat, jo, ale tam jsou ti nejlepší prostě kulturisti na světě. Filip měl tak nějak problém, ono není to možná úplně přesně tak, ale pokud bychom nebrali přímo příklad Filipa Grznára, tak kohokoliv jinýho, jakmile někdo veřejně zkrátka vykládá, že bere anabolické steroidy, no tak z toho může být obrovský pruser s tím, že prostě u nějaké federace nebude moci soutěžit a právě ty nejlepší a nejprestižnější federace kulturistiky tady tohle bohužel mají. A ti jedinci, to je to důležité, ty jedinci, kteří právě říkají, že berou, že sypou, jakožto Filip Grznár nebo ten Řek Marko Popolus, nebo nevím, jak se jmenuje, a i mnozí ostatní, nebo pár ostatních, co to takhle veřejně říkají, sypu, sypal jsem, sypat budu, tak ti už právě se do té federace v životě nedostanou. Což mě přijde jako obrovská škoda, ale tak to bohužel je. A právě z tohoto důvodu to nikdy neuslyšíte říci Milana Šádka, Milana Obořila, toho Vojtu Korytenského, protože oni zkrátka nemůžou. Mně se trošičku nelíbí, a já to přiznám, mně se trošičku nelíbí, že oni řeknou, nesypu, jsem naturál. Je to taková jenom jako slovní hříčka, ale o mnoho lépe by se mi líbilo bez komentáře. Nebudu to komentovat bez komentáře. Oni tím pádem přímo zalžou, řeknou, nesypu, neberu anabolické steroidy, OK, ale myslím si, že kdyby přímo řekli bez komentáře, jde to na stejno a alespoň by to spoustu lidí pochopilo. A já pevně věřím, že všichni, co uvidíte teďka tohle video, tak víte, kam směřují a konečně už snad chápete, proč ti vrcholoví kulturisti o tomhle nemůžou mluvit a říkají, že nesypou, nebo to úplně ignorujou, v nejlepším případě tedy říkají bez komentáře. Je to právě z tohoto důvodu, což je opravdu velice důležité si uvědomit. A nebuďte tak zahledění nebo myšlenkovejma pochodama ovlivnění Filipa Grznára. Ten mluví o sypání právě, protože z jedné federace prostě byl vypráskaný. A teď už si to může dovolit, protože v té druhé federaci se to tak nějak neřeší. To, že ta druhá federace je o mnoho jinde, jako kvalitou úplně někde jinde, níž samozřejmě, to už on vám neřekne. On vám radši řekne, tam je to o mnoho lepší, tam se o ty své kulturisty jako o mnoho lépe starají. A to, co on říkal, je už to dáme, já si to přesně nepamatuju, a něco na ten způsob. Tam jako když jste na soutěži, tak řeknou přímo vaše jméno, nejenom číslo. Takový hloupý prostě věci, jo, absolutně. Pravda je taková, co vám nyní říkám. Ale nebudeme si brát Filipa Grznára na paškal, o to nejde, on se sám rozhodl, že půjde tímto směrem. Chci jenom říci, abyste si uvědomili, proč to někteří kulturisti můžou říkat a nemůžou. Fakt je ale ten, že prostě sypou všeci. Tak to prostě bylo, je a bude. A kdo mi pod toto video napíše, to není pravda, tamten nesype. Tak je to pouze vaše neznalost. A nebo to, že prostě si nenecháte říci pravdu. Já zde nebudu říkat větší, o mnoho větší detaily, ale
prostě mám přehled v tom, abych to opravdu teďka neřekl blbě, ale zkrátka vím, já zkrátka vím od mnoho kulturistů a lidí, co jak se zde špeli prostě, jak se co, jo, tamto, prostě vím to lidi, jo, a nejde o to tohle rozebírat dopodrobna, ani nechci, ani nebudu, ale fakt je prostě takový, že si poušecí a ti, proč to nemůžou přiznat, se vám nyní vysvětlil, takže snad konečně už to chápete. Tak, a ta poslední věc, na kterou mnozí z vás čekáte, jak to tedy mám já, a poněvadž jsem slíbil, že to tak nějak řeknu, nebo prostě, že řeknu, jak to mám a nemám, tak nyní poslouchejte velice dobře. Já jdu teďka v listopadu na soutěže v kulturistice. Na 3 soutěže, příští rok půjdu na Moravu, z největší pravděpodobností, to ještě není 100%, ale zřejmě ano. Ale určitě budu v nynějších letech soutěžit, chci soutěžit, a uvidíme, jak se mi bude nebo nebude dařit, ale rozhodně si nechci nikde zavřít vrátka tím, že řeknu ve videu nějakou píčovinu, co jak je a není. Prostě to neudělám. Ale jednou jsem dal nějaké slovo a v příštím videu vám řeknu, jak to má můj kamarád Honza Novák. Je to můj dobrý kamarád a řekneme si od počátku až prakticky do současnosti, jak to má on. OK? Nebudeme mluvit o mně, já o tom mluvit nechci a věřím, že mi rozumíte, proč o tom mluvit nebudu, jak to mám já, protože mohl bych toho velice litovat někdy v budoucnosti, ale řekneme si, jak to má můj dobrý kamarád Honza Novák. A tam vám to řeknu opravdu ne dopodrobna, jako co přesně sypal a tak, ale ten jeho životní příběh si povykládáme. Já jistě věřím, co máte vyšší IQ, že víte, jak tady tuhle celou myšlenku. Rozumíte mi. Určitě mi rozumíte. Takže v příštím videu se budete moci těšit opravdu na příběh toho, jak můj kamarád Honza Novák, začal sypat. OK. Slib tím pádem dodržím. Tak jo, takže se mějte. Pokud se vám tyto videa líbí a pokud se vám konečně otevřel oči, jsem velice rád. Každopádně jistě dejte like, dejte odebírat a kurva fix. Pokud vás tenhle styl videí, kde mluvím tak nějak otevřeně o anabolických steroidech, se líbí a chcete slyšet i nějaký jiný věci, tak schválně, je to dneska populárně na tom YouTubeku, 222 lajků a povíme si ještě i jiné věci o steráčích, o sportech a o tady tomhle, možná budeme i konkrétnější, OK? Ale samozřejmě to video, který jsem teďka hnedka před chvíličkou zmínil, to samozřejmě natočím. Takže 222 lajků a bude i něco podrobnějšího, OK? Mějte se a užívejte. Čau!